Nazdar, Krištofe. Tak Martine, já jsem se ti sem takhle vloupal, protože nemáš čas, jsi zaneprázdněný člověk. A první téma, ty jsi herec, jako já, filmový herec. Co je pro tebe filmová práce? Co pro tebe znamená? No ale já jsem spíš jako, že když jsem teda byl jako herec, teď jsem zase víc zpěvák, ale ono to taky je různý. Tak hlavně divadla, muzikály a něco jsem je natočil, to je pravda. Ale není to úplně pro mě denní chleba, to ne, ale pro mě je to strašná práce, jakože na tom place prostoje. A byť se to naučím, já jsem, tak to víš daleko víc než já, co jsem poslední točil, tak byl nějaký seriál, nekonečný seriál, a já jsem tam hrál nějakého pacienta, nejdřív jsem nemohl, tak mi pak volal, jestli za půl roku znova, jestli tam do toho nemůžu naskočit, tak nějakou takovou menší roli. A točili to dva režiséři, ten jeden díl. Mě tam nezůstal kámen na kameni z toho jednoho dne. Ten jeden den jsem... Ty jsi akční člověk, takže ty potřebuješ samozřejmě akci a to čekání není úplně tvoje doména. Ale já jsem se spíš ptal, když hraješ, když dostaneš roli, jaký to je vžívat se do jiných osob? No, říkám, jak to nemám úplně tak jako zažitý, jako ty nebo tvůj brácha, tak pro mě to je takový, samozřejmě, vnímám to. Nehrál jsem nikdy žádnýho vraha, hrál jsem už teda taky jako, já většinou hraju idioty, nebo prasáky, nebo já nevím proč, jako proč se mi na to vybírají, nikdy jsem nehrál hodnýho kluka. Jak se ti hrajou prasáci? Tak jako normálně nějak. Ale je to zvláštní, já jsem hrál nějakýho politika, to byl fakt prasák. A ono to taky jako nějak přišlo samo. Teď mám roztočenou věc, něco jako hraju tam gestapáka, ale strašnou svini. V životě bych neřekl, že se do toho takhle jako vpravím a že mi to takhle půjde, všichni se mě až bojí. No, ona se říká, že vždycky čerpá herec ze sebe, tak jestli on není v tobě trošku ten prasáček. No, oni říkají, že jsem takový jakože typ na toho gestapáka, což mě nikdy nenapadlo. A když jsem to pak viděl, ty fotky, ty kousky, co jsme natočili a sedím tam vedle, nebo já stojím vedle Hitlera, tak je to, musím říct, že i mně šel to tak jako trošku mráz po zády, protože sám od sebe bych to v životě nečekal, tohle. No a říká si, že se věnuješ víc zpěvu, že se víc cítíš jako zpěvák. Já vím, že jsi muzikálový herec a zpěvák, že jsi zpíval a dokonce si tančil si Ivetou Bartošovou. Jako zpěvák, co tě na tom baví, na té profesi? Já nevím, jestli baví, to je prostě tak jako, zatím to je přirozený, že zpívat chci, zatím mě to fakt baví, ale je pravda, že až mě to přestane bavit, nebo mi to nepůjde, nebo nebude o to zájem, tak to herectví přece jenom trošinku takový jakože zadní vrátka. Úplně ten nejzadnější vrátka je producent. Takže to jsou spojení nádoby. Martin, já jsem si tě vybral jako prvního v tomhle podcastu a to z toho důvodu, protože mě učitelka na základní škole říkala, že člověk má mít navázaný život na několika provázcích, protože když má jenom na jednom a ten se přetrhne, tak spadne dolů. Kdežto, když je na více provázcích, tak ho ty ostatní udrží. To máš podobně. Jo, hezky se s ním pracuje a ta produkce mě opravdu začala velmi bavit, protože to už vzniklo, když jsem začal hrát v Pomádě, myslím, tak tam už nějaký první večírek a někdo mě oslovil, jestli by to nepřipravil, tak jsem se snažil to připravit. No a tak jako mě to začalo fakt bavit organizačně návod dohromady. Je to samozřejmě pracník jako všechno. Ale říkal jsem si, už mě neupiju rohlíkem. Martine, ty jsi tančil a spolupracoval s Ivetou Bartošovou. Víme, jak Iveta dopadla. Byla trošku obětí tohohle systému, nebo systému, ale tohohle života, tohohle konzumního, spotřebního života. Obětí bulváru a tak dále, já do toho tak nevidím, ale ty jsi byl po jejím boku. Proč si myslíš, že to takhle dopadlo? Tam toho je asi hodně moc jako navrstvený na sobě. Já jsem ji poznal v době, nebo já jsem s ní spolupracoval v době, kdy byla úplně na totálním vrcholu. Myslím si, že jsem s ní zažil tu její nejzladější éru, že vyhrávala ty slabíky. Měla se krásně, trošku na baldachínej, bylo to hezký. I pro mě to bylo hezký.
v životě jsme neměli takhle narvaný haly. My jsme byli třeba na Zemplínský šire, tam bylo 11 000 lidí. V životě jsem takový dav předtím neviděl. To je můj zubař. Já se tam z toho důvodu samozřejmě i ze svých vlastních pocitů v téhle době a v tom mediálním světě. Myslíš si, že to nezvládla? Že to bylo na ní moc? Tam se do toho podle mě zamotal samozřejmě ten alkohol a i ty prášky a myslím si, že Iveta se měla nejlíp za toho Ládi Štajdla, který jí vlastně držel nad vodou. A pak už ty vztahy, které tam měla, tak to už bylo paběrkování a žádný chlap jí nedokázal takhle jako držet nad vodou. A myslím si, že jim by to velmi slušelo až do vlastně Štajdlova odchodu. Takže Iveta podle mě tady ještě úplně v pohodě mohla být. A ustála by to. Já si myslím, že by to ustála, kdyby bejvali, zůstali spolu, ale no prostě osud, no. Nemělo to tak být, tak to tak není. Ten tlak dnešní doby je velký, na tom se shodneme asi. Takový neosobní, všechno se to posunulo někam jinam. Co děláš ty pro to, abys to zvládnul? Tak vůbec se tam měkouši, že s tebou? Měkouš. Pro naše diváky měkouš je víno v měkké nádobě. Jo. Může být i v petce. Takový měkký lahvy, jsme to pořizovali v rámci covidu. Takže alkohol zase, jo? Bavili jsme se o té Ivetě. Takhle, my s tou Ivetou jsme dubnoví v oba dva, takže nevím, proč jsi tam směřoval tu otázku, jako co máme společného takhle. Ona byla o pár let starší, je o málo. Martin, nepiješ? Jo. Chlastáš? Ne. Jsi alkoholik? Ne, no to já nevím. Ale myslím si, že ne. Já jsem takový jako, že když je příležitost, není to denně právě, tak jako rád. A jako sám nikdy, ale mě to baví se mnou vždycky. S tebou vždycky, to prostě přes to vlak nejde. Ale tak co ne, dělám? Tak alkohol není asi tvoje uniková cesta. Co děláš pro to, abys si zachoval klidnou a rozumnou mysl v dnešní době? Hele, rád chodím do toho fitka. Když je příležitost, tak vypadnu na chalupu, posekat zahradu, naštípat dříví, prostě potřeba práce, která tam vždycky je, jak máš barák, tak to je vždycky nekonečný příběh. A pak mě baví takový, když děláme ty koncerty a jsou vouchery, tak mě baví to pak dát dohromady a takhle banda, která si to zaslouží za tu práci, kterou děláme pro jiný. Takže pak je to odměna pro nás, pro účinkující, pro produkce a tak dále. A někam vyjedeme a tam se bavíme. Takže odpojit se od systému, to je ta rada. A potom přátelství. Co pro tebe znamená přátelství? Strašně. To je právě, že a těch přátel jako úplně člověk nepozná za život moc. A ono se to eliminuje už i tím covidem. Teďko ta válka úplně, to se tak hezky rozdělilo, že si to vyčistíš, s kým ano, s kým ne, a je to v pořádku. A vy slavíte 25 let, říkal si 25 let, s agenturou a tu agenturu máš s maminkou. A to otázka, je moje agentura, ale mamina v tom pomáhá. A to je otázka další, co pro tebe znamená rodina? Moc. A nejhorší je, že čím jsem starší, tím si to víc užívám. To, já vím, že ten člověk by se to měl užívat a domyslet to daleko dřív, ale prostě je to tak a musím říct, že teď jsme třeba slavili moje narozky na chalupě a druhý den jsme si to tak strašně užili, tak strašně sami. Co tě nejvíc štve dneska? To rozdělení těch lidí, to mě moc mrzí a právě proto i těma koncertama, tím sdružováním těch lidí, já říkám, že to je na podporu, dělám v Kumštu, tak je to na podporu kultury, cestovního ruchu a znovu potkávání se lidí mezi sebou, aby jsme se dávali dohromady, střetávali, ne, aby jsme se rozdělovali. A bohužel i ta vládnoucí garnitura tomu napomohla, že se to tak rozdělilo ten národ. Úplně dva protipóly a vadí mi to. Já to prostě chci opět, bych se rád vrátil k té pospolitosti, ale ne té globálnosti, ale tak jako, ať si to najdeme sami v sobě v srdcích a nemusíme se dělit na ty nebo na ty. Ať to prostě jede na nějakém voru, ať se máme dobře, ať ten úsměv, který nás vůbec nic nestojí, ať to je čím dál tím víc mezi těma lidma, ať si na to vzpomeneme, že jsme to dělávali, ať si vzpomeneme na to, že jsme nechalstali v garážích a neseděli doma v teplákách u Schlager TV nebo já nevím čeho, a že jsme se bavili, že jsme chodili do společnosti na plesy, pálení čarodějnic, prvomájový průvod, nebo já nevím, co všechno bylo, a ty lidi se rádi viděli. Dneska je to takový, jakože
trošku z donucení a když už, no tak hele, já tady to je ne, já to tady nechci. No, tak vy s maminkou a vůbec s tvojí agenturou, tak děláte všechno pro to, aby se to dělo, že? No, snažíme se. Martin, já se ti přiznám k jedné věci. Já jsem tenhle podcast, proto jsem se ti sem vloupal do bytu, tak jsem rozjel proto, aby lidi, kteří chtějí zlepšit svoje myšlení, svoje vnímání téhle doby a svůj život, tak aby měli alespoň nějaký návod. Já bych měl návod, víceméně. Co si myslíš, že je nejdůležitější v dnešní době si zachovat nebo dělat? Zdravý rozum, srdce na správném místě, úsměv na tváři. To si myslím, že jsou takový, nevím, a je to třeba daleko víc, ale to jsou takový ty základní věci, u kterých já osobně vím, že to, teď si vím, když v oboru se potkáme a já se na tebe usmíju, tebe to nic nestojí, mě to nic nestojí a je to jenom projev toho, že tě rád vidím. Neudělám to nikdy na nějakého nesympatického člověka. A my se na sebe smějeme pořád, Maťo. No hele, my jsme sluníčka. Nejsme sluníčkáři, ale jsme sluníčka. Tak na zdraví. Tak na zdraví. A hlavně, Martina, ať se ti daří, ať se potkáváme dalších aspoň 10 let. No to si píš. Nevím, jestli tady budu 10 let, ale to... budu. Já jsem už starší. Čau. Ahoj. A děkuji za pozvání.